Naše loďka dřevěná, dnes ve školce stavěná. My, co se po ní plavíme, pirátů se hlásíme. Mapa, kompas, voda, jídlo, daleko, velko, klad, o to všechno my se chceme se přítelem poprat. Mapa, kompas, voda. Milé děti, já vás tady vítám na zahradě mateřské školy. Protože už všichni víte, že už je jenom jeden týden do konce školního roku a pak už jsou prázdniny a vy už do školky nebudete chodit, tak jsme si tady pro vás s paními učitelkami připravili takové zábavné odpoledne a ještě i kousek noci. A vydáme se, víte kam? Na cestu kolem světa tady tou krásnou lodí. Podívejte se, pak si ji můžete i pojmenovat, jak budete chtět. Líbí se vám? Jo! Děti, tady na ostrov Mořských pěn. Ostrov Mořských pěn je tamhle u toho majáku. To je, jsou zmrzlinové ostrovy. A co se na zmrzlinových ostrovech tam asi tak dělá? Ta lopička zmrzliny. No určitě. Ta lopička zmrzliny. A kdo už ji bude mít na krku, tak půjde sem za mnou. Jo, a i paní učitelky se najdou, i pan kameraman. Protože jinak nemůže s náma tady být ve školedne. Já už můžu dávno. Tak a kdo nemá, tak běžte za paní učitelkou, tady dělá bublin. Plnou, nabírej plnou, máte mi krásně.
Ježíško, tu vodu dávejte. Kluci, pojďte si pro pití. No. Červenou a asi zelenou nebo žlutou. Já mám červenou. Jaký to je? Dobrý. Hej, na konci je špejle. Je to nejvíc. Já jsem ten. A Hanzíky kapitán. Tak a teď ti pošleme. Já to mám snědaní. Tak prosím. Zmrzlinu. Rozhodl jsem se, že vám udělám zmrzlinu vanilkovou. Jste pro? Uznávám? Ano. Ano. A říct, jak se jmenujete? Kdo chce zmrzlinku? Kdo dostane? Pepe. Ne, a celý jméno? Pepe. Melounu. A když půjdete do té školy, jak vás tam vzali, děti? Jo. Inu přeci mistr kuchař s panem kapitánem. Jo ho ho, jo ho ho. První ostrov. Jak se jmenoval ten první ostrov? Pak jsme pokračovali na další ostrov. Zmrzlinový ostrov. A teď poplujeme strašně dalekou, dalekou cestu. Podívejte se, takhle dalekou. Vylezte nahoru, jo? Hani, je to... To dostane vítěz, kdo chytne nejvíc ryb. Jo! Jo? Tak hledej dál. Pořádně tam takhle zašmátra. Ty máš tady ty tři. Julčo, držíš to obráceně. Musíte si odmotat, abyste šáhli dál. Odmotejte si. No, tak si jdej nahoru. Naši skokané jsou naši. Výborně! No, takhle dej dál, co ty tady.
Tak dobrý, tak vy jste na sviatku. Tak výborně, kluci našli všechno. Do toho kvistí, do toho kvistí, do toho kvistí. Ještě nic nemůžeš pustit, protože tam nejsou ryby. Čekej. Martine, Péťo, Martine, Péťo, Martine, Martine, no ale když byla mlha, nic nebylo vidět. Tak vy si to nenapsat. A nás, tak se píšeme něco, jo? Tak, poslouchejte. Až tu láhev někdo vytáhl, tak jim třeba jel na pomoc. Tak. A teď to pošleme tamhle Honzíka hodit do moře. Jo? Tamhle to dej mezi vlny. Jestli někde neuvidíme loď. Tamhle je! No jo, ale ta je se ztracená z mlze, to je ta naše. Tamhle! Jo, svojí! Máš světlejší. Kristýnka už skoro má mapu. Tamhle taky už skoro. Raz, dva, tři, ještě jednou, raz, dva. Ještě. Tak, berte. Berte více kusů. Co máte rádi? Papriku, rajče, kedlubnu. Víc věcí si naberte a nalijte si to na ten talířek, jo? Můžete si tu vydat. Oni mu ti dám pojezu tyza. Celý kousek nebo kousek? Jo? Vem si cokoliv, vyber si, jo? Yeah.
stojíme a jenom tleskáme. Naše loďka dřevěná, dnes ve školce stavěná, my co se po ní plavíme, pirátům se hlásíme, mapa, kompas, vodoráž.